Pojď! Do obrany, jo. Ten Tomáš jde do. Tomáši, dobrý, do středu. A napal to! Jo! Ale nebuďte s Tiborem na jedné straně! Tomáš, zaber! Teď to Danečko vyházet! Prosím se! Koukej, Tome, koukej! Pojď zpátky, Danečku, ho nepřidej! A dotkni se díče! Martine, máš! Tome, běž po ně, neboj se ho! Ale... Tome, běž tam! Ještě! Vítej! Dobře, běž! Je tvůj? Měj si kličku! Pojď! A pojď si, Kubo, do něj! Pojď si do něj! Martine! A vykupej si ho! Dobře! Pojď, pojď! Marku! Marku! Jedem, jedem! Pojď! Uteč pryč, my bráníme! Pojď! Tibore, jedem! Kubo, vem si to! Štyrku, štyrku, Kubo! Filipe, Filipe, pojď sem, pojď až na polovinu, pojď. Pojď až, ještě, Filipe, když říkám na polovinu, tak je to sem. Tak, a pojď dole do toho, Martine. Pojď do míče, pojď. Míč, branka. Pojď, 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 ale do něj. Pristím. Polajně, Jardo, polajně, lajna. Pojď, Tomáš, Tomáš! Teď pojď proti. Dobře. Pojď, pojď, pojď. Pojď, Tomáš, Tomáš, zaber, zaber. Raj, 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 vodčas. Pojďte. Pojď, ale, pojď, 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 pojď. Vyjdu, vyjdu, přijdej. Nenech ho, pojď. Dobře. Zaber, zaber. Dalej. Martine, a tělo. Bravo. Váž, Jakube, a táhni, udělej si je. Pojď sem, naběhni si sem rovně. Ruce nahoru, Martine, jdeme. To je ono, hoši, výborně. Ale jiný číslo. A pryč, pryč. A běž. Makej, Sašo, makej. Pěkně. Nemůžeš sát, až to tu lepší se přikutálí. Nemůžeš také stát, musíš je pro ten balon jít. Dane, musíte u sebe přijít. Tam ještě. A jen to půjď tady zpátky. Dane, běž ty štyrce. Vyhráče. Filipe, no. Pryč s tím. Pojď, pojď do míče, pojď do Miliku. Jdem. Dobře, dobře. Pojď, pojď do Miliku. Na bránu. Dopředu, dopředu. Tak a už jde do míče odkopnout, dobře, výborně. Pojďte odkopnout ten míč. Maši, maši. Hra ještě. Ne, do zábud. Ubrání tam daj gol. Hej, ono. Výborně, oči. Hej, ono. Výborně. Výborně, držte se u sebe, výborně! Honzo, vykopni to! Vystřel! Ještě! Teď! Hey!
Yes.